15 to později, když jsi dostal. No, rozhodu, no. Dva sekundu později, ne dva sekundu dřív jsi to dal, ty blbečku. Já si dám, jak si tam ve 27, ne? 25 jsem to dal. Dá se ve 27. Tak či tak, jsi mohl brajit. Tak jestli se to posede, Mirku, tak se zabiju. To je jedinej lampu, vole, poslední dekáda. A hlavně proč zrovna Šerka, měl se třeba vybrat I am Speed, aby to řekl. To je dobrý, to je lepší než I am Speed. I am Speed je nejlepší. Ten to vůbec není vidět, ten film. A ono to je černý, taky. Černý nejsou vidět. Nikdo nemá rád, když je to černý. Třeba děti. Once upon a time, there was a lovely princess. But she had an enchantment upon her of a fearful sort, which could only be broken by love's first kiss. Už prostě bouchají teďka, to jsou nejzbyli, my jsme třeba čekali do čtvrt na jednu. Guarded by a terrible fire-breathing dragon, many brave knights had attempted to free her from this dreadful prison. Stop it.